Ale je to velký bus. Hezké!
jo, jak jste říkal s tím pivem prý? Zaplatíme pivo, no, tak já jsem to skurvil první zápas, teda první tu. První pokus, tak teď ho zaplatím. Já se on přiznám. Už totiž neudrží ani koš. No, ty mě zajímalo, jak je to s těma ostatníma. Kluci, že, svěračema a držákama. Kluci ze Sopolánek, ty říkali, že si honím péro, takže by se klepou ruce, že jo? Tak to určitě. Připraví Žitovice pojedy. Aby v koncepcích nebyla nějaká sranda na domácí scéně. Ty prče. Teď to lízně. Ale přesto se zadařilo, je to tam. Ještě to tak se vidět.